Teď jedna pozvánka ke dnům budoucím. Totiž 28. října v den státního svátku se v Praze koná modlitba za domov, na kterou jste všichni srdečně zváni a o které nám teď také víc poví Aleš Čejka, asistent generálního sekretáře Ekumenické rady církví, který je na telefonu. Dobrý den. Dobrý den. Tak pane Čejko, představte nám, o jakou akci se jedná a co je hlavní myšlenkou? Hlavní myšlenkou modlitby za domov je připomenout v den státního svátku 28. října vznik samostatného československého státu slavnostní bohoslužbou za přítomnosti zástupců církví a státu. A vlastně tématem letošního ročníku modlitby za domov je naděje, takže chceme připomenout tu naději, která je v Ježíši Kristu. Není to ale jenom o té bohoslužbě, která bude od 15 hodin ve vojenském kostele svatého Jana Nepomuckého na Hradčanech, ale je to o zapojení se více lidí vlastně do té bohoslužby. Děti a mládež malují výtvarné práce, které se pokusíme vystavit v rámci kostela a budou i na našem webu. A také farnosti a sbory se mohou modlit jak toho 28. října, tak vlastně i ten den před v neděli 27. října v rámci bohoslužeb. Ono i z toho plakátku je patrné, že na účastníky čeká spousta zajímavých hostů, ať už se jedná o hudební tělesa nebo hudebníky nebo další hosty, tak můžete nám některé z nich třeba alespoň představit? Snažili jsme se vybrat hosty, kteří mají nějaký hlubší vztah k těm problémům, které v současné době v České republice prožíváme. A jedním z nich bude Johana Petriková, což je pracovnice domů, na půl cesty Maják a Koruna. A ty domy pomáhají mladým lidem bez rodinného zázemí. A je to také husitská kazatelka. Takže jedno z těch témat, které budeme chtít adresovat, je i vlastně sociální vyloučenost a lidi bez domova. Dalším hostem bude ředitelka Slezské diakonie Zuzana Filipková a víme, že Slezsko bylo velmi zasaženo povodněmi, takže i o tom bude hovořit ze svého pohledu. Také čelíme pořád problémům a válce na Ukrajině a jedním z dalších hostů bude Miloslav Kloubek, který je kaplanem, vojenským kaplanem. A dalším hostem bude lékař, psychoterapeut a religionista Prokop Remeš. A kromě těchto hostů tematických tam budou zastoupeni zástupci většiny církví sdružených v Ekumenické radě církví a celou bohoslužbu bude moderovat pražský arcibiskup Jan Graubner a předseda Ekumenické rady církví biskup Tomáš Tyrlík. Mm-hmm. Děkujeme za pozvání a ještě prosím v krátkosti tady připomeňte, kdy se akce od kdy do kdy koná. Tak hlavní akce se koná 28. října od 15 hodin ve vojenském kostele svatého Jana Nepomuckého na Hradčanech. Je možné ji sledovat i v přímém přenosu České televize a všechny informace k tomu jsou na webové stránce www.modlitbazadomov.cz. Děkujeme za velmi podrobnou pozvánku a přejeme, ať se celá akce vydaří. Mějte se hezky a naslyšenou. Děkujeme, naschledanou.